musí být ráj, lidi, zvířat a snů. Včera večer jsme dorazili na Bali s půlkou naší party. Zbytek kamarádů dorazí dneska večer. Bydlíme asi hodinu od letiště, ubytovali jsme se v Seaway Villa, což je součást Joshua District. A je to úplně dechberoucí. Pojďte se na to podívat. Bydlí nás tady celkem 8, těch vil je tady několik. Každá je trošku jinak řešená, je to moc pěkný, mají to dotáhlý do posledního detailu, takže určitě doporučujeme. Ze všech těch vil je takovýhle výhled. A to tě prostě baví. Kdybyste se chtěli dozvědět něco víc o lidech, kteří to tady vybudovali, tak se podívejte na článek, který jsme přidali dolů do popisu videa. V poslední době tady bydlel Rytmus, Dara Rollins, Lena Browner a teď je tady PFU Lukison. Tak Peťo, řekni nám, kde dneska jsme. Dneska jsme vyrazili asi 20 kiláků od Joshua District k vodnímu chrámu. Nevím přesně, jak se to čte, takže vyslovovat to tady nebudu, ale měl by to být jakoby fakt takový známý chrám obehnaný vodním příkopem. Tak se na to jdem podívat. Jízdy od Joshua District je úžasná pláž, taková divoká, je teda zejména pro surfaře, jsou tady velký vlny, ale má to fakt atmosféru, koukněte na to. Hello.